Toto video vám přináší patroni na Patreonu, kteří podporují nezávislou produkci tohle YouTube kanálu. O měsíc později. Soukromý detektiv Ark Thompson je požádán svým přítelem Leonem, aby prozkoumal jedno zařízení Umbrely. Arkovi se povedlo infiltrovat se do hlídaného zařízení na ostrově Sheena pod identitou velitele Umbrely Vincenta Goldmana. Nicméně Arka spatří kluk jménem Lad Klein, který informuje skutečného Vincenta o tom, že se za něj někdo vydává. Vincent, přesvědčený tím, že byl Ark poslán vedením Umbrely, aby našel důkaz, díky kterému by přišel o své místo, vypustil vir v naději, že uteče během očisty. Zatímco se vir šířil, Vincent našel Arka ve své pracovně. Po rychlém boji, během kterého Vincent vytrhl Arkovi psí známky, se Arkovi podařilo dostat se na přistávací rampu a uniknout vrtulníkem. Vincent se chytil přistávacích ližin a jak se Ark pokoušel odletět, ztratil kontrolu nad vrtulníkem, což způsobilo, že Vincent spadl na zem, zatímco Ark havaroval. Když se probere s pistolí v ruce, neví, kdo je a proč je zde. Pokouší se probojovat se přes ostrov plný infikovaných obyvatel, až narazí na bezvládné tělo Vincenta držící Arkovo psí známky. Následkem toho bylo, že si Ark myslel, že před ním leží Ark Thompson. Nakonec našel fotografie, na kterých se vydával za Vincenta, což ho přesvědčilo, že on je velitelem, který páchal na ostrově strašné činy. Pokračuje v cestě, až dorazí k zařízení Umbrely, kde nalézá dvě děti. Láta a jeho sestru Lily, jejichž rodiči byli zaměstnanci Umbrely. Zpočátku se obojí a věří, že by byli za odhalení jeho identity potrestáni. Ten je ale ochrání, čímž si zasloužil jejich důvěru, a to vedlo k odhalení jeho pravé identity, díky čemuž si okamžitě vzpomněl, kdo ve skutečnosti je. Najednou se spustila autodestrukční sekvence a Ark pošle děti do vlakové stanice, kde se s nimi pak setká. Na neštěstí se na své cestě za nimi setká s Tyrantem typu T-Hypnos. Po boji se dostane ke stanici, kde spolu s dětmi jedou k přistávací rampě, odkud plánují uniknout. Zde opět útočí Tyrant, ale Ark ho porazil. Následně letí pryč. Tyrant však neřekl poslední slovo a brání vrtulníku v odletu. Ark po něm vypálí dvě rakety, čímž ho definitivně eliminuje. Trojice odlétá pryč a kdo ví, co na ně v budoucnu čeká. O 3 měsíce později, po zničení Recon City, se Claire infiltruje do zařízení Umbrely. Stále hledá Chrise. Rodrigo Juan Ravala dopadl Claire, kterou uvěznil v zařízení na odlehlém ostrově Rockford. Když je v cele a v bezvědomí, probudí jí zvuk nedaleké exploze. Rodrigo ji pouští z cely svědomím, že stejně oba brzy zemřou. Venku Claire zjišťuje, že na ostrově došlo k úniku T-viru. Krátce na to narazí na spoluvězně Steva Burnsidea. Oba zjišťují, že Chris byl pod dozorem Umbrely. Claire použila počítač v zařízení ke kontaktu Leona, aby informoval Chrise o jejím zajetí a dohledu Umbrely. Claire dále pokračuje a nalézá Ashfordův statek, kde se setkává s jeho obyvateli. Dvojčata Alfred a Alexia Ashfordovi, kteří se pokouší brzdit postup Claire a Steva. Dvojice nakonec zjistí předtím, než byli schopni uniknout letadlem z ostrova, že Alfred se vydával za svou sestru díky jeho poruše osobnosti. Během letu jsou napadeni Tyrantem T-078, kterého Claire úspěšně porazila předtím, než se aktivoval autopilot, který nasměroval letadlo k zařízení Umbrely na Antarktidě. Zde je opět konfrontuje Alfred, kterého Steve střelil, a ten následně padá do propasti. Krátce poté zmutovaný pozůstatek Alexandra Ashforda, otec dvojčat a syn spoluzakladatele Umbrely Edwarda Ashforda, se probouzí jako bytost Nosferatu a útočí na dvojici během cesty na rampu. Claire se úspěšně povedlo tvora eliminovat, což jí a Steveovi umožnilo pokračovat v cestě na nedalekou výzkumnou laboratoř. Mezitím se Alfred doplazil za svou sestrou Alexí, kterou probudil z kryospánku, do kterého byla uvedena poté, co se infikovala T. Veronika virem, který rodina vyvinula před 15 lety. Nyní
probuzena se schopnostmi díky mutaci a nedotčeným vědomím, je schopna polapit Claire a Steva chapadlem. Pak si vzala do náručí svého umírajícího bratra. Ve stejnou dobu se na ostrově Rockford objevuje Chris Redfield, který obdržel zprávu od Leona. Při pátrání po Claire na ostrově se střetává s Albertem Veskrem, kterého najala nová organizace s cílem dostat Alexii kvůli vzorku té Veronika viru. Vesker má nyní nadlidskou sílu a rychlost. Vesker odhaluje Chrisovi polohu Claire předtím, než začne s hledáním Alexie. Chris směřuje na Antarktidu, kde nalézá zregenerovaného Nosferatu. Chris je schopen porazit tvora a nalézt Claire uvnitř repliky sídla Spencerů. Jsou odděleni chapadlem a tak se Claire vydává najít Steva. Najde ho, ale ten je bohužel infikován té Veronika virem. Zmutuje do stvoření s obří sekerou a pokouší se zabít Claire. Jedno z Alexin chapadel popadlo Claire, ale Steveovi se podařilo přemoci vir, aby následně osvobodil Claire. Poté se vrací do své původní podoby a před svou smrtí vyznává Claire lásku. V hlavní hale sleduje Chris konfrontaci mezi Veskrem a Alexií. Ta se odmítá vzdát se a zmutuje do silnější formy, aby bojovala s Veskrem. Ten odchází a nechá Chrise, aby se postaral o situaci, zatímco on utíká pryč. Chris překonal Alexii a chystá se osvobodit Claire. Nicméně se znovu objevuje Alexie a Chris je nucený jí eliminovat, aby tak ochránil svou sestru. Přesto Alexie dále mutuje, načež Chris použije experimentální zbraň zvanou Linear Launcher, která ji eliminuje jednou provždy. Jak se pokouší uniknout během autodestrukce, Vesker zajme Claire a Chris je pronásleduje. Venku pouští Vesker Claire a odhaluje, že jeho muži dostali Steva, ze kterého extrahovali vzorek té Veronika viru. Chris přesvědčí Claire, aby odešla a pouští se do boje s Veskrem. Po boji je Vesker zraněn následkem exploze budovy, což ho přimělo k útěku. Ještě předtím varuje Chrise, že příště, až se setkají, to bude jejich poslední setkání. Chris se dostává na letoun, který našla Claire, a společně odlétají ze zařízení, které exploduje. Chris přísahá, že zničí Umbrellu. O 4 roky později Leon S. Kennedy, který teď pracuje jako speciální agent, je vyslán s vojákem USS Scoom, Jackem Krauserem, do Jižní Ameriky, aby vystopovali Javiera Hidalga, bývalého drogového magnáta, který zmizel, ale údajně oslovil Umbrellu. V nedaleké vesnici najdou obyvatele. Někteří z nich jsou Javierovi muži a navíc nakaženi. Probojují se skrz vesnici, aby našli svého průvodce, který jim řekl, že dívka přivedla do vesnice ďábly předtím, než ho odneslo BOW. Leon a Krauser nalézají dívku uklidňující ono BOW písní. Oba jsou schopni bojovat se stvořením tak, že ho vyděsí, načež uteče, což jim umožnilo osvobodit dívku, která je v bezvědomí. Společně plují lodí přes řeku směrem k sídlu Hidalgo. Když se probrala, zamířili k přehradě, kam dorazil Javier a jeho muži. Odhalil, že dívka je jeho dcera Manuela, která dostala té Veronika vir od Veskra v naději, že jí pomůže vyléčit její smrtelnou nemoc. Úspěšně se jí podařilo vyhnout se zajetí a dostat se k Leonovi a Krauserovi u hráze. Opět narazí na BOW a zjišťují, že se jedná o matku Manuely, Hildu, která zmutovala kvůli neúspěšnému pokusu o vyléčení nemoci virem. Když jí zabijí, vystřelí ze svého těla bodec, který zasáhl Krauserovu paži a tím ho nakazila virem. Javier se potom spojil s rostlinou, ve které se skrývá té Veronika vil, a Manuela využívá veškerou svou sílu díky viru, aby tak pomohla zabít obludnost, která se z jejího otce stala. Trojice úspěšně odlétá ve vrtulníku. Manueli se ujme vláda a Krauser je propuštěn z armády kvůli jeho zranění, ale uvnitř své vlastní mysli ví, co musí udělat, aby využil své nově nabité schopnosti. To byla třetí část kompletního příběhu série Resident Evil X, jste mohli tušit, opět jsem video natáčel pozdě v noci, kdy je největší klid, ale zase nastupuje velká únava, že? Co si budeme povídat. Jinak zeď slávy patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu, jeho budoucnost a také nezávislost, co se týče této produkce. Čili díky všem našim patronům za tuto obrovskou podporu, velice si ji vážím, má to veliký vliv do budoucna na tvorbu a taky i co se týče upgradeu
techniky a tak, co si budeme povídat. Kdybyste měli zájem o tuhletu formu podpory, tak dole v popisku máte odkaz na Patreon a tam naleznete veškeré informace, veškeré benefity a tak. Bohatě stačí $1, což je 20 korun a budete mít přístup k exkluzivitám, uvidíte videa o něco dřív než ostatní a tak dále a tak dále. Jinak, pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení, pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím pomůžete. Čili díky za vaši pozornost, uvidíme se u další videa a nezapomeňte, dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká.